Takže vypadá to, že můžem. Že můžem? Sandra, vlastně Sája. Showmenky, které vyhráli sportovní den ve sportovních aktivitách. Tanci a? Squash a beďas, jo. První, protože já jsem squashista, Carlos, jo, tak. Saři, prosím tě, jaké to bylo? Skvělé. Tady přijít. Jo, bylo to fajn. Tam se dívej. Tam se dívej. Nechci dívat, bylo to moc Sara, fajn. Sarona je hrozně jako takhle, jak bych řekl, úplně nerada, jako mluví do kamery a ještě má takového fišáka před sebou, Vojta, jo. Vojta se fotografa. Tak ještě jednou, prosím. Bylo to fajn. Tak ano, výborně. Uspokojila vás odpověď? Ne! Tak ještě jedno. Přijdeš tady ještě někdy? Ne. Tak to je ano, poprvé upřímná odpověď. Přejdeme dál teda, to mě teda mrzí, jo, protože jako zkoušitka vyhraješ a jako nepřijde, tak to si vyřídíme spolu později. Tak, a Sája? Jo, bylo to super, užila jsem si to. Všechny 3 hodiny? Jo. Všechny 3 lekce? Nejlepší byla tady s váma. Cože? Nejlepší byla to s váma, ta byla fajn. Takže ona, slyšeli jste? Vyká, no, super. Za prvé vyká, je slušně vykovaná, což je velmi plus, no. Ale vyhrála dance, ale líbilo se jí s Carlosem. No. Což znamená, jasné. Že to je nejlepší prostě, jasně, přijdu hnedka. Za Carlose, ano, přijde za Carlosem. Takže, kočkám děkuji. Saři, co? Přijdeš taky? Jo. Tak jo. Takže přijde taky, děkujeme, zdravotku zase někdy. Ahoj!